je to vlastně svět sám pro sebe, protože je to vytvořená jakási umělá komunita lidí a v tomto případě samých mužů. Takže by se mi líbilo dát tam do toho takovou trošku dusnou atmosféru takových těch různých přetlaků, těch tužeb a toho vlastně bez jakéhosi bezpráví nebo takového toho až takové stárnosti, která samozřejmě s tím lágrem souvisí. Chtěl bych to určitě posunout trošku od takového toho zahnědlýho, ruskýho, zemitýho stylu, trošičku posunout to spíš k nám, k té evropské tradici, až skoro spíš do takového toho bláznivého sanatoria, protože má to v sobě spoustu takových těch přetlakových bláznovských momentů. A jelikož je ten sbor tím hlavním, tou hlavní postavou, tak bych chtěl, aby byl celou dobu na scéně, aby vlastně opravdu až metaforicky v tom prostoru určoval nějak obrazivě ty touhy po svobodě, ty obrazy toho orla. A vlastně přemýšlím v té koncepci taky o tom, jestli bych nevyšel trošku z těch vůbec té jako hudební metafory, nebo vůbec z toho, že to je opera, že to je vlastně jakoby přiznaná, stylizovaná hudební forma. A líbí se mi pohrávat si s představou takového pohřebiště mrtvých nástrojů.